dám válek ještě století, kdy se vojenci často střechu velkých snažili se ničit nepřítelé a likvidovat jeho zásoby a rozšířit ze země a tím protivníka vyčerpat, aniž by ztráceli vojáky na vojsku. Armáda jenom jako námezní síl, jako na určitý kontrakt. Zásluhou knížete Václava Líšky. Jeho dělostřel jsou vzpůsobováno vojenci, kvůli štouho předtím, jeho organizace těžkopádná, nebo tři hlavní složky, totiž mužstvo, materiál, tvořili tři skupiny, sebe oddělené, které byly způsobovány. Ale teď už dochází ke střechu hlavní cíl, yeah.
Cool. Troje na...